středu. A pojď už. Pojď. Tak, k tobě. A hned napadej. A hned napadej, pojď, Jube. Jeden, do nejžo. Pojď, jeden pro vás. Tak, jde ono. Si to. Adame, pojď. Co jsme si řekli, ten první kontakt? Stlumit ten balon jenom před sebe, jenom trošičku si to předkopnout, jo? Škoda. Hezky, Ládík. Přesně, přesně. Zkus to, Majdo! Tady je zase Adámku, Adámku. To je ono. To je nový pravidlo. Nahoru Adámku. Dopředu, dopředu to hrát. Taky nemá komu nahrát. Zaber, zaber ho, zaber. Ještě. Aj, aj. Ještě? Majdo, nekoukej tam z dálky! Musíš mu pomoct! Aj, aj. Pojď, pojď, zkus to zatáhnout. Jež, Láďo, běž! Láďku, zkus si udělat tam do toho prostoru s balonem a pak si kouknout, jo? Bacha, tady máš druhou, Majdo, pojď mu pomoct! Dobrý, hezká. Pojď, ještě zkus.